Byla vám zjištěna rakovina prostaty a lékař vám doporučil, abyste podstoupili roboticky asistovanou radikální prostatektomii, zkráceně též RARP. Prostatektomie je chirurgický zákrok, při kterém je odstraněna celá prostata. RARP vyžaduje celkovou anestezii a tato animace ukazuje, jak se tento výkon provádí. V průběhu celkové anestezie se používají léky, které navodí spánek, takže si operaci nebudete pamatovat. Po uvedení do celkové narkózy provede chirurg na vašem břiše několik malých řezů. Těmito řezy zavede operatér chirurgické nástroje a malou kameru. Chirurgické nástroje jsou připevněné k ramenům robota, které ovládá chirurg pomocí konzole umístěné vedle operačního stolu. Chirurg oddělí prostatu a semenné váčky od okolních tkání. Semenné váčky představují dvě malé žlázy naplněné tekutinou vedle vaší prostaty, které tvoří část spermatu. V některých případech musí operatér odstranit i mízní uzliny. Během výkonu se chirurg snaží maximálně šetřit a neponanit nervy a cévy kolem prostaty. Prostata i semenné váčky jsou odstraněny z těla jedním z řezů na břiše. Močový měchýř a močová trubice jsou nyní sešity dohromady. Roboticky asistovaná chirurgie poskytuje chirurgovi perfektní přehled během operace a dokáže zobrazit i velmi malé části lidského těla. Do močového měchýře se zavede močová cévka, která odvádí moč z těla a pomáhá ke zhojení rány. Cévku budete mít několik dní i poté, co opustíte nemocnici. Na místě jí drží nafouknutý balónek v močovém měchýři. RARP je velká operace, ze které se vaše tělo musí zotavit. Po zákroku budete trpět únikem moči, který však bývá ve většině případů pouze dočasný. Po operaci můžete také trpět poruchou erekce. Zeptejte se svého lékaře, co lze dělat, abyste tyto komplikace překonali.